to nechala, ne? Linda, aha, tak ten se točil trošku moc, ale. Nejradši mám. Pozor, a pozor, a teď exibiční vystoupení paní Bašky. Co to je? Linda, Linda. Aha, tak pozor, to je nějaký, to je zpomalený záběr. Aha, to je repríza zpomaleného záběru, pozor, ano. Jo, tak už to oběhla dvakrát, tak to je dobrý, no, to je ten dlouho. Tak sluníčko je do osmi, že jo, máme čas je pět. Aha, tak, tak pozor, paní Baška tady zahrála na Čeplina, ale pozor, tady už je další, no a to je neuvěřitelný výkon. Tady, a pozor, střídáme strany, výborně, výborně. Aj. Tak, jedu tak, tak, škodou stůl. Tak děti, takhle ne. S Moravou řádí tam to strašidlo, vystupuje. Takže se řadíme se zase, mimo ní, zabijáci a tleskomyši. Jo, žil s vážin, močálem se tím.